Video je určeno jen pro policejní zpravodajství a pracovníky CPR. Zneužití je trestné. Pokud nemáte povolení k shlédnutí obsahu, vyjměte kazetu a vraťte nejbližší policejní stanici. Čauko, Steve, jak to si ti pracuje v nové práci? Ještě tě nemají v plánu vyhodit? No zdrž Jeremy, jsi vtipný. Ale ne, zatím se držím, ku podivu. Jen žertuji, však mě znáš. Jo, a taky, že jo. A náhodou, docela mě to baví, jen sedět a sem tam se podívat, jestli nějaký pezďák nekrade smetí. Za toho ti opravdu platí? Toto dělám každý den doma. A že já jsem línej. Prý jsou tu rizika napadení, či co? A je to nějakýho tajemníka, co trvá na tom, aby se to udrželo v co nejlepším stavu. Je pravda, že to zrovna není dvakrát příjemné, ale prachy jsou prachy. A pokud vydělám na tom, že budu jen sedět u monitoru, tak proč ne? Na jak dlouho, že budeš pracovat? Nejsem si jistý, dokud se prostě nerozhodne s rekonstrukcí. No nic, budu končit. Jdu se něco koupit k jídlu. Moc se později. Tak fajn, radši už tu. Slyšel jsi to taky? No, nejspíš, že mi to spadlo. Nic si z toho nedělej. No, pro jistotu se radši kouknu. Dej mi chvilku. Co to kurva je? Co se děje? Všechno v pohodě? Někdo se tam vloupal? Jo, nějaký bezďák v mikině. Dej mi chvilku. Promluvím s ním. Hej, ty tam, vypadni odtud. Toto je soukromý pozemek. Asi mě neslyšel. Halo, okamžitě běžte pryč. Co? Stalo se něco? Nechceš na to zavolat policajty? Je to jen bezdomovec, vyženou obchod. Je všechno v pořádku? Toto není vtipný. Víš co, já už radši jdu. Dělej si, co chceš. Hej, vypadni odtud. Tady nemáš co dělat. Tak se dál ty krát! Uaaaa!